To jsou ovšem spíše modní výstřelky, že? Všechny výstřelky nejsou ničím jiným než rozvedením toho, co už tu bylo. Ano, jistě. Například problém UFO je některými vědeckými kapacitami vykládán jako výstřelek neseriózních hypotéz s tím, že existenci mimozemských civilizací nelze dokázat. Obávám se, že jsem vám docela přesně porozuměl. A přitom je to velice jednoduché. Seriózní vědec je přece povinen zabývat se i hypotézou, již nelze vyloučit, že? Ano. Ano. Jistě, že. Tak. Martičko, slyšel, Martičko, ty kravaty, ano? Já teď nemám nic proti absolutnímu divadlu, že? Nicméně se nedomnívám, že by tohle divadlo mohlo obsáhnout dnešního člověka v plného hloubce a šířce. Jistě, že, ale tu ručičku račte, prosím, ponechat ti nahoře. Ti oči marně předstírají, že objevují něco nového. Když pomineme Kafku, Beckette a Joneska, tak prameny tohoto všeho my už dávno nalézáme u Shakespeara. Ano, ano. Tak tuhle si beru. Tuhle, ta barevně jaksi připomíná jistý vizuálně předmětný kontrapunkt z té známé paranoické kompozice famózního Salvatora Dali. Máte taky takový dojem, madam? Ano, mám. Jo, pánové dělají do kultury? No, přátelé, já se mimo jiné zabývám astronomickou fyzikou a parapsychologií. Příště si o tom rozhodně musíme pokecat. Mimochodem, toho Becketa si nenechte ujít. To bych prosím ne.